Tak ono se to hraje s tebou dobře, já si takhle natuním věci aspoň. Když nic nekupuju. No. Jo, aha, já jsem poměl dát další. Jo, tak Může má. já jednu jedinou věc, co mám, tak v prvním týru, tak je výstroj na hlavu, jináč mám všechno skoro na trojice. No, nemáš. Na senzor pohybu nemáš, na ulice. No, vím taky, no. Jakoby tadlech věcí je povíc, ale dost věcí už mám na trojice. Jako třeba sůl, teploměr, spirit box, MF-ko, foťák. UV lampu bych řekl, že nemáš. Ta je Docko trojková. máš. Jo, tak všechno Hele. vlastně tady na té straně. Kamera, tady ta kamera, Kromě pravá strana foťáku máš a všechno. stativu. Kromě foťáku a stativu tam mám všechno. Na levé straně nemám křížek, sůl. No, na levé straně mi toho chybí hodně, no. A k čemu ti je ten? Kříž, když ho máš na fůlu, ten kovovej, jako. Nevím, to se pak musím podívat. Tohle přesně teďka nevím. Jo, jdeme. OK, takže Má to dvě tak. patra, nebo? Jo, sklep, Jo, tak já jdu do sklepa. má to sklep a vršek, no. Tak já se pojám rád do sklepa. Já mám rád sklepy, tam jsou pojistky. Jo, budou buď to ve sklepě, anebo v garáži, no. Jestli budou v garáži, tak je nahodím hnedka. Jsou ve Oni sklepě. budou dole. Jo, a tady ten barák taky už znám nazpaměť. Otevřem. Padem. Je to panenka. Vůdu. Pojistky na obzoru. Kost jsem teda ještě nenašel. Devět celá osm. To bude dole u tebe. Tady taková nízká teplota není. A 100% tam někde budeš mít i kost. Jo, je to sklep. Jo, i kost tady je. Pecka. MF5. Je to tady, no. OK. ZM5. A zkoušel jsi někdy už... Co? No, si s ní hrát? S tou panenkou. Jo, zkoušel. A jak to dopadlo? Většinou blbě. Mám UVčko psaní a spirit box, jo. A jdu to tam zkusit, uvidím, jestli tam něco najdu z tady těch třech věcí. Ale spirit box by mohl reagovat. Lidé, kteří jsou samé. Teoreticky. Já počkám venku. Úplně vyloženě venku být nemusíš, stačí, když se mnou nejseš v té místnosti. Je tady UVčko. Ještě kdybych se uměl tak trefit s tím UVčkem. Paráda. Haló? Tady Impulzovi, tady Impulzovi, tady Impulzovi, haló, tady Impulzovi, haló, tady Impulzovi. Haló, Impulzovi, tady Impulzovi, haló, haló, tady Impulzovi. Spirit Box to asi nebude. A kde jsi viděl tu pan, jo, panenku? Ve skříni tady. Ta panenka je ve Bílá skříni, no. skříň.
A ještě bych ji mohl sebrat. Já vím, kde jsou veškerý kurz předměty na Tangelu, na tady té mapě a v kempu. Jo, ona nejde sebrat, já už jsem ji chtěl vzít, jo. Ona jde sebrat, ale jenom když máš prázdný ruce. Kostičku je, kde je kostička? Kostička je dole ve sklepě v té druhé místnosti, než je Dušan. A je tam jakoby na pravý straně dole. Jo, tady už to vidím. Tak. Dušan si tam rozsvítil. A tady zasnu, abys když tak viděl. Že? Co jsi zjistil? Nevím, že orb tady nejspíš není. Že orb a spirit box jsem nenašel. Bez reakce, bez odpovědi prostě. Senzorem pohybu snímek ducha. Je, hele, ty jsi udělal nějaký dvě fotky, nebo co jsi to tady udělal? No tady je to, ten ultrafialový na tom vypínač, ale ono to vyfotit nejde. Když vyfotíš prostě ten vypínač, tak se ti to rozjasní. Jo, jasně. Ty co máme, snímek ducha ještě. Snímek ducha si úplně nedám, že jo, to jako by muselo být docko, anebo nějaký jakože fajnovej event. A já mám takový pocit, že tohle bude gory, jo. Že jsme teď úplně na hovno ve sklepě. Protože on nám tu třetí evidenci nedá, když tady budem. Teď jí mohu dát. Uvidíme, uvidíme. Hunt? Nebo event? No, event. Že rozpálilo se. Já nevěděl, co mám dělat. Teď pohoda. Tohle se pohnulo, fajn. Máme mu ty zběhem útok? Ne, pořídit snímek ducha, ok. Tak, já si tak ještě krucifix může schořet vlastně jednou. Je to dobrý. Jo, no. Může schořet dvakrát. Už nemůže, hele, já tam jdu s dalším krucifixem. Já jdu pryč. Já tam budu, pokud tam bude krucifix. To je pro mě taková ta jistota. Hunt. Prosím, neumři.
Klekni si, klekni si. Konec. Okay, já tam jdu, musím se tam proplížit. Proplížit. Tak, schody, ano. Tady někde musí být ten kříž, kámo. Ten kříž. Já vím, že jsem ho tady zázoval někde dole. Jsem ho měl v ruce. Je mrtvý, že jo? Nejsem. Teď je Hunt. Když mi nejde do hlavy, kde je ten kříž. On je Hunt a týpek se tady prochází. To pohoda. Kde je ten kříž, kurva? Tady taky není. Tam se zahodil. Já nevím, kde je. Tady jsem ho měl naposledy, tady v těch místech. On tady prostě není. Já tam nejdu do té místnosti. Taky ne. Jak on tě našel? Já jsem tam byl skrčen a byl jsem skrčený a vzal mě. Že by džin, ale co potřebujeme na džina? Freezing. Kolikrát si nahazoval pojistky jenom jednou? To by mohl být džin. Protože pojistky nevyhodil. Takže uvidím, buď to proběhne dockem a bude to Gorio. A nebo dockem neproběhne a bude to Jin. Já nevím, asi tam jdu po já dolů. Asi tam není něco novýho. Jako aspoň writing nebo něco takového, což tam asi nebude. Každopádně Orb a Spirit Box tam nejsou. Kde je ta knížka do prdele? Jo, tady. Ghost writing no, si myslím, že to taky jako úplně nebude. Tady knížka obráceně, otočit ji nemůžu, takže nic. A docko to nejspíš taky nebude, takže tohle vypadá na Gina. Rozsvící si, zhasíná se, jak se mu líbí, ty vole, ale pojistky nevypne. Tohle dělá Jin. Myslíš, jo? Jin totiž jako jediný Dušan neumí vypnout pojistky. Že máš označenýho Jina? Jo. Tak pojď. Je to ta hack.